Přátelé, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na další atrakci tady v Třeboni a v okolí, což je tady za mnou nebo přede mnou, můžete vidět Třeboňské seníky, což je další atrakce, co každý, kdo je v Třeboni, musí vidět, nebo aspoň většina o nich ví, že něco takového tady je. Podívejte se, toto jsou všecko, by měla být obrovská louka do dálky. Já vám tady teďka budu teďka stříhat záběry i z dronu, abyste věděli, jak zhruba je to velké. A všecko tohle by mělo být rašenilina. Tím pádem všecko mokřady, mokrá země. A ty seníky by tady měly být z jednoho prostého důvodu, a to, že oni prý sbírají seno na podzim nebo v zimě dokonce, až je ta tůda trošku tvrdší, a potom všecko se sbírají a hází to do těch seníků. Jenže najdeme tady seníky, když jsem lítal s dronem, ty, které jsou totálně zdemolované a některé úplně rekonstruované. To dělají záměrně, že opravdu si vytipovali jenom ty, které jsou dobrý, a dali je dohromady a zbytek prostě nechali. Nechtějí je za žádnou cenu bourat, nechávají jako dominantu, jako památku, jak tady dřív prostě lidi dělávali na těch polích a rašelninách. Takže to tady nechali a podívejte se sami, no, jak to vypadá z výšky. Touto cestou se za chvíli vydáme na kole. Toto není, nebo je to nějaká červená, ale není to klasická stezka, na který tady v Třeboňáci nebo turisti v Třeboni jsou zvyklí. Ta stezka je tady nejznámějším, cesta kolem Třeboně se to jmenuje, což je opravdu asfaltka, občas zajedete teda mezi do lesu, mezi nějaký polňačky. Takže teďka ještě míříme na ten most přes rybník Vítek, což je hodně známý tady u Třeboně. To je most přes rybník, po kterým se dřív jezdívalo do obce Stará Hlína, a je unikátní v tom, že byl ve dvou filmech. Každý na něho přijede, dělá si fotky rybníku, ale nikdo, nebo málo kdo, ho uvidí z dronu dnes jako vy. Tak přátelé, tady pomale dojíždím k tomu mostu. Říkám, dokonce ze silnice. Nic moc, jo, je to fakt most uprostřed na zemi, velké šutry, nic víc, ale fakt člověk to musí vidět z dálky, no. Tak tady vpravo začíná ten most, tady po levé straně máte restauraci, začnou tady bakaláře, kdyby náhodou. A tady po pravé straně, v dáli, a představte si, to je poprvé, co tady není ani noha. Jaký filmy jste tady natáčeli, když se řekne most přes rybník Vítkov? Já si myslím, že nebudete vědět, tak jak jsem nevěděl já. Ale hlavně, ten je most jako ultra starý. On by měl být postavený roku 1781. No dokonce vidíte to, 1701 byl postavený za knížete Švanceberka. Ten most vedl do Staré Hlíny. Teďka je momentálně udělaná už nová silnic, ale do roku mám pocit 88, mám pocit, že to byl normální most, který vedl do té obce. A v roce 2002, jak byly velké povodně v Česku, tak byl zrekonstruovaný. Nevím teda co, ono to asi všechno popraskalo podle mě, když to bylo všechno pod vodou. Umíte si to tady představit pod vodou? Boha jeho. To muselo být šílený tady. Šílený. A teď se podívejte, co uvidíte, když přijdete, jo. Obyčejný most. Takhle teda, když projedete jak cyklisti, tak vůbec nevíš. Prostě musíš o tom vědět. A lidi si fotí toto, přátelé. Jenom takhle rybník, jo. A teď vám to pustím z dronu, jo. Abyste viděli, jak to vypadá. A ne jak tady tyto cyklisti, kteří vůbec nemají ánung, po čem jedou. Abyste viděli, jak to vypadá ze vzduchu. We'll be right back.
Přátelé, tak to byly třeboňské seníky a most přes rybník Vítek, Vítku. A co to je, prdele? Jedu po tom mostě, takže se s váma nějakým způsobem rozloučím a u dalšího videa se budu těšit. Čau. Prdele.